Slovanka Mladá Boleslav dnes vyhrála nad Levharticemi Chomutov 60:59, vedla mě už Eliška Hálová. Eliško, co byste řekla na dnešní zápas? Tak rozhodně to byla odveta za ten prohraný zápas u nás doma, kdy jsme prohráli v posledních 10 vteřinách a tak je to takový uspokojující, že jsme vyhráli, konečně jsme jim to vrátili. A co bylo rozhodující v dnešním zápase? Tak rozhodně rozhodující byly doskoky, jako vždycky, jelikož my jsme menší tým, menší složení, tak u nás i rozhoduje bojovnost a dneska to bylo dost vyrovnané a proto i tak vypadal ten zápas. Já vám děkuji. Děkuju. Tak Kateřina, co vy byste řekla na dnešní průběh zápasu? Já si myslím, že hlavním problémem tohoto zápasu byla střelba a obrana. Budeme to muset do příště zlepšit. A teď tenhle zápas budeme muset hodit za hlavu a zlepšit prostě to, co nám nešlo v tomhle zápase. A přednedávnem jste vlastně vyměnili trenéra. Pociťujete nějak tu změnu? Já nevím, co bych vám tady na to řekla, na to se asi nedá nic jako říct prostě. Dobře, tak já vám děkuji za rozhovor.